Takže ještě mám jednu takovou osobní otázku, protože vím, že ty tady vlastně pořádáš v Hradci Králové už mnoho let tradiční řemeslný jarmark a je to veliký svátek nejenom pro řemeslníky, ale také pro návštěvníky. Jak jsi se dostal ke starým řemeslům a která řemesla máš ty třeba sám za sebe rád? Děkuji za tu otázku. Já jsem před 27 let zpátky jsme uklízeli na půdě a objevil jsem tam list výuční po mém dědečkovi. To je stará listina, artefakt, který stvrzuje šikovnost toho učedníka, že se po nějakou dobu, po nějaký léta učil mistrem ve svém oboru, že ten mistr za něho ručí, který ho vyučil, aby se choval mravně, počestně, v souladu s desaterem. A to je krásný výuční list s razítkem toho cechu. A to mě nadchlo, že dříve prostě ti řemeslníci ctili nějaké zásady. A to se dneska vytrácí. A v tu dobu já jsem zakládal nízkoprahové centrum Klídek v Hradci Králové. Potřebovali jsme nějaké promo akce, dělat něco na veřejnosti, aby jsme upozornili na centrum Klídek. A tak nás napadlo pořádat nějaká řemesla. A tak jsme pozvali několik řemeslníků a jim se to líbilo. A tak v té tradici pokračujeme. Je to už od roku 2000 přibližně. Je to významná městská slavnost. Přijíždějí v Hradci Králové řemeslníci z celé republiky, někdy i ze zahraničí. A ti zájemci vidí řemesla od pravěku, přes ty historický, jako jsou dráteník, kovář a podobně, až po současná řemesla. Takže tam bude třeba elektrikář, vodoinstalatér, zemník. Takže lidi mají možnost si shlédnout všechny obory řemesel. Takže to je paráda, až odvezete dětičky z tábora a tábor skončí, tak se můžete pomalu ale jistě chystat na další řemeslný jarmark, ten se bude konec konců konat. Kdy? 25. září na Tylově nábřeží, tady v centru Hradce Králové.